Vítejte u dalšího videa. Ještě mám 10 odběratelů v tuhle dobu, ale jdeme se kouknout, jo, na speciál před 10 odběratelů. A jelikož už moje první videa nejsou dochovaný, tak se budeme kouknout aspoň na nějaký, co není úplně první. A ohodnotíme, jestli je dobrý. A budou to jenom se střihy, protože se mi to načítá hodinu asi. Haló? Planeta? Proč nepovídám? Mě se neslyším teda? Tak vidím, tak asi jsem nebyl nějaký moc dobrý, tak zkusíme se kouknout na nějaký jiný video. Nejde zvuk. Tak zkusíme na nějaký, tady to je uzamčený. Já jsem se těšil, že budu tačit něco. Že bude mít aspoň zvuk. Dobrý. Tak teď jdeme na 20. prosince 2000. Konečně zvuky. Tak jdeme. Se kouknout. Ne. To. To teď není dobrý, to nebudeme používat. Tak tohle. Konec. Vítejte v Jurassic World a tady naštěstí paníci od všech dinosaurů těch. Začnu uvádět vlastně tohle video. Ježiši. Za prvé jsem strašně moc kecal, za druhý jsem byl strašně hlasitý. Tohle je hrozný, to, na to vlastně nemůžu dívat, co jsem vám dosliboval lidi. Jak to je, jsem vám tohle sliboval? Já si to. Ach jo. Nejde vidět moje zkušenosti. No, tuhle dobu jsem byl trošičku asi na hávu. A to je jedno. Kvalitní natáčení, kvalitní. Tak to myslím. Čau. No, co to teda kvalitní není? No tu. No, to už se nemůže. To by se asi naštvalo. No, to už se napíš. No. Hej, nemůžu na to video! Ježiši, tohle nemůžu. Ne, ty jdeš. To nemůžeme dát na video. Zastejně asi smají za to, co ty. No tohle. A když to lidím, tak tohle asi za hluku odstraním tohle video, takže tady to je vaše poslední možnost, když tohle video vidíte. Ježiši. Tohle je taky. Ty webu. Proč jsem se do tohohle pouštěl? Mohl jsem mít tak dobrý den. Tam je nic. Tam je. Jo. Ještě 2 minuty lidi budeme muset vydržet. Vy si to můžete přetočit. Vy to můžete klidně zaklapnout. Ale. Já to musím přežít. Já to můžu kdykoliv vypnout, ale. To nebyl hrdina. Musím tohle překonat. Musím se dokoukat tohle hrozný video.
trápení. A stejně to budu. Já se zabiju. Když tohle natáčím. Fakt dobrý. Proč jsem to fakt natáčil? To si říkám skoro u každého svého starého videa. Když jste viděli úplně nejmladší, jak jsem vypadal úplně nejmladší, což vám ukázat nemůžu. Ale to jste se, když jste fakt tady skočili z okna, to bylo fakt hrozný. Jo, budeme... Já se zabiju, proč tohle natáčím, naštěstí už je to za chvíli konec. Prosím, ať už je ten konec. Ach jo, proč jsem vůbec se nechal přemluvit? Ani nemám ještě 10 odběratů. Prostě jsem... Jinak je to jako by to můžete brát jako omluvu, že jsem teď dlouho nenatáčel. Tohle je fakt trápení. A to je nám. No, tady to už je stejně vypnutí streamu, takže konec. Teď budu muset něco udělat. Takže, čau.